Dobré dopoledne, děti. Posadíme se hezky rovně na ty židle. Žádnou nohu přes nohu, díváme se dopředu. Můžete si i kleknout, pokud chcete mít větší důstojnost. Jak to, že mě neposloucháte, když vás vychovávám? Jste vzpůrní. Tak to s náma prostě je. Jsme vzpůrní. My nemůžeme vyrůstat jako větev volně u toho stromu, protože prostě začneme být příliš sobečtí. Začneme prostě mít problémy se svým já, které nás bude od toho kmene odtahovat. Budeme si chtít žít sami potom. A nebudeme napojeni na ten zdroj, když nejsme napojeni na ten zdroj toho života od těch kořenů přes ten kmen až vlastně po tu větev. Takže téma vidíte před sebou. Chceme pokračovat v té sérii, tentokrát Otec vychovávající. A každý se hned přihlásí, já přeci tu výchovu dělám dobře. Já přeci ji někdy nedělám dobře, ale oni ty děti nějak rostou a nějakým způsobem fungují. Tak to zase nebylo tak špatné, že jo? A někdy si taky řekneme, tak já jsem tady selhal. Já na to nemám. Já potřebuju tebe, Pane Bože, aby si mě pomohl s tou výchovou. A pak se můžeme podívat do Bible a můžeme se modlit k Bohu, aby nám ukázal tu cestu. A já věřím, že pokud hledáme tu cestu tak, jak vychovává Bůh, tak věřím tomu, že a pokud mu to předáme, tu výchovu, do jeho rukou, tak budeme mít radost z toho, jak děti rostou v poznání Boha a jak děti rostou v božím charakteru, který je tak důležitý pro ně. Tak jo, pojďme na to, pojďme na tu dobrodružnou cestu otce jako vychovávajícího. Docela dobré je si říct, co vlastně chceme, že jo? Teď to vypadá jako, že mluvím jenom pro otce, jo? Prosím vás. A nebo, což jsem taky mluvím pro sebe, taky jako hodně. A pokud jste tady kluci, tak vy taky budete jednou otci, pokud, ale mluvím také k holkám, k ženám, protože ty samozřejmě také vychovávají. Slyšeli jsme Petru, že najednou zjistí, že už prostě teďko nemá co vychovávat, protože jsou tady už dospělí lidé, ale to je úplně normální. Je úplně normální, že děti prostě vylítnou z hnízda a začnou potom fungovat sami a nepotřebují ty rodiče. K tomu musím říct jeden příběh. Vy jste slyšeli, že, nebo víte o tom, že tatínek před více než měsícem zemřel a ještě tak 2 měsíce před smrtí mě vychovával. Znáte to. Prostě já jsem si říkal, jak je možný, že je tak hodnej k té sestřičce, která přišla se na něj podívat, jo, k té sociální pracovnici a přišel jsem tam já a všechno bylo špatně, jako proč mě nezvedneš, a posuň mě v té posteli, jo, a už prostě, jako jsem si říkal, já jí nic neřekl, jako jo, usmíval se, byl, a já jsem si potom jako uvědomil, to je přesně ono, jako jo, pokud milujeme ty svý děti, tak jim prostě něco řekneme, jo, domlouváme, je to prostě něco, že prostě chceme pořád, ale samozřejmě, že to je těžký, když ti je 55 a teďko ti prostě bude někdo říkat, jako co máš dělat, že jo. Ale já jsem se to musel učit, že prostě můj otec, tatínek, mě bude prostě vychovávat do smrti.
A to není úplně, ale to je podobný s Bohem. Počítejte s tím, že ta boží výchova neskončí 18. rokem a vy vyrazíte do světa a už všechno víte a teď to bude. Boží výchova pokračuje až do nebe. Jo, je to prostě proces, který nějakým způsobem trvá a teď záleží na nás, jak jsme ochotni se k tomu postavit. Takže zkusme se podívat na tu cestu, teda, která před námi stojí. Takže je docela dobré, abychom si ujasnili k tomu, že ta boží výchova je něco dobrého a my ji chceme přijmout a předávat ty principy i do naší výchovy jako rodičů. Důležitý základ pro to, abychom to uměli předávat, je, že budeme mít identitu zároveň s Kristem, že budeme propojeni s Kristem, že budeme napojeni na něj. Ježíš mu odpověděl, já jsem cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci, než skrze mne. Otec a Ježíš jsou jedno, takže to, co říká Ježíš, tak říká Otec a tím nás i vychovává. Protože my máme boží synovství. Vy všichni jste přece skrze víru syny božími v Kristu Ježíši. My všichni jsme synové božími. A na tom chceme postavit. Pokud tohleto přijmeme a přijmeme jako syn, tak bychom měli přijmout tyto výchovu. Já se musím přiznat, že jsem za ten svůj život samozřejmě a ve vztahu k rodičům poznal, když jsem s tím nesouhlasil. A oni třeba mi nedali nějaké dobrý pravidla pro ten můj život, tak, jak jsem to vnímal. Ale dělali to ve svém nejlepším vědomí a svědomí. A já jsem to věděl. Třeba, co byl pro mě úplný velký problém, a to bylo to, že prostě jim nevadilo, že jsem třeba měl nějaký nezdary v životě, co se týče úspěchů ve škole a tak dále, ale vadilo jim, když jsem lhal. Prostě lež byl tak závažný problém, že i třeba v nějakých 13, 14 letech byl děda, teda můj tatínek, schopen vzít nějaký prut a teď mě začal jako honit po těch zaječicích tam jako jo. Takže chápete to jako, tak vlastně, a to se stalo párkrát v tom životě a já jsem si uvědomil potom později, když jsem uvěřil, že vlastně ty principy byly nějakým způsobem zakořeněný v té společnosti. On to přijmul taky od svých rodičů. My často to taky tak přebíráme. My si myslíme, že umíme vychovávat, ale vlastně přebereme ty metody tak, jak nás vychovával náš otec, naše matka, tak přebíráme to, i když vychováváme potom svoje děti. A teď se to bije, protože na jedné straně máte ty zkušenosti, co vám předali vaše rodiče, a na druhé straně máte Boha a tam ty pravidla jsou někdy jiná. Jo, a my si potom budeme říkat, co s tím máme dělat. Tak uvidíme. Vydejme se na tu dobrodružnou cestu a začneme myšlenkou, která už tady byla řečena, že Ježíš je dokonalým obrazem nebeského Otce. Kdybyste znali mne, znali byste i mého Otce. Nyní ho již znáte, neboť jste ho viděli. Filip mu řekl, pane, ukaž nám Otce, víc nepotřebujeme. Ježíš mu odpověděl, tak dlouho jsem s vámi, Filipe, a ty mě neznáš. Kdo vidí mne, vidí Otce. Jak tedy můžeš říkat, ukaž nám Otce? Nevěříš, že já jsem v Otci a Otec ve mně? Slova, která vám mluvím, nemluvím sám od sebe. Otec, který ve mně přebývá,
činí své skutky. Věřte mi, že já jsem v Otci a Otec ve mně. Ne-li, věřte aspoň pro ty skutky. Ježíš je pro nás dobrým příkladem, jakým způsobem bychom mohli začít vychovávat. Nedávno jsme si povídali zase v těch efeských o tom být naplnění Ježíšem. Jo, být prostě v plnosti Kristově. A pokud jsme jakoby naplněni tím Kristem, tak i ta výchova potom je Kristova. Jo? Tady Filip vůbec asi nedával pozor. Tak si představte, taky si řeknete, že jo, jak to, že ty děti vůbec jako nedávají pozor, co jim říkáme. Jo? Ježíš tady měl ten problém, že jo. Ježíš měl ten problém, když Filip neposlouchal. Tak on pořád s ním chodili, že jo, všechno viděli a vůbec to nechápali. A někdy to je i s dětmi, že my jim říkáme věci a oni prostě neslyší. Nevzdávejme to. Ježíš to taky nevzdal. Ježíš prostě mu začne domlouvat. Ano, ty to nechápeš, dobře, ale já ti to řeknu ještě jednou. Věř aspoň na základě toho, co jsem udělal. Často nám někdo něco řekne, nějakou informaci a my ji odmítneme. Řekneme jako, no tak to... Ale když to potom vidíte na videu, co se stalo, tak najednou, aha, už vidím ten skutek, tak už věřím, už nějak ti věřím, jak to je. Nemluvím, prosím vás, o těch různých AI principech a softwaru a tak dále, kdy vlastně jsou tam fejky a to ne. Vidíme, že si to na to podíváme opravdu skutečně, zažili jsme to a začneme věřit. A Filip opravdu věřil. A někdy to tak potřebujeme, někdy potřebujeme delší dobu. Pojďme na tu naši neposlušnost. Jo? Ježíš byl poslušný Bohu až ke kříži. Ježíš byl poslušný Bohu až ke kříži a to je pro nás velká motivace. Být poslušný až do konce, až když je dokonáno. Totiž při výchově můžeme být někdy sobečtí, někdy flegmatičtí, že je nám to jedno, prostě jak ty děti budou vyrůstat. Někdy můžeme být příliš přísní, že můžeme toho druhého vlastně ponižovat, to dítě, které je tady. Často se to děje, podívejte se kolem sebe, děje se to. Já jsem četl v těch Cestou životem, tam bylo jednou napsáno docela hezký pojednání na ten den, kdy vlastně nebuďte příliš kritičtí na členy vlastní rodiny. Jo? Někdy to tak máme. A děda byl příliš kritický, teda můj tatínek, ke mně, ale vlastně úplně to nezanechalo snad nějaké jakoby velké škody, i když samozřejmě tam ty problémy jsou, ale tohleto jsou vlastnosti, které si prostě tahneme díky našemu hříchu, který tady se nás uchytí. Totiž, když se nedíváme na Boha při té výchově, tak nemůžeme potom ani ty principy té výchovy Boží přijmout do vlastního života. Takže někdy si myslíme, že chceme mít, že my víme pro to dítě, co je nejšťastnější. My prostě jsme přesvědčeni o tom, že a často si odrážíme naše představy. Jo? Já chci, aby můj syn hrál NHL. Tak jsem do toho investoval takových peněz a on potom teďko nakonec chce hrát za Smíchov. Jako. Tak jsem ho přivedl na Floridu, na Panthers, aby se podíval. Jo.
a furt chce hrát za Smíchov. Jako. A neodrážejme někdy možná tyhle ty představy, protože je to to naše někdy sobectví, někdy ten egoismus, který je v nás a který si potom odrážíme do těch dětí. Já jsem se díval na několik metod, které jsou dneska jakoby odborné v těch studiích psychologických. Když přijdete k psychologovi, tak vám řeknou, hlavně to dítě nechte, aby se s ním nic nedělo. Je to metoda takzvané nevýchovy. Jo? To znamená, že dítě se narodilo jako dobré a já se svojí výchovou ho vlastně ničím. Protože já mu mám nechat tu volnost, aby rostlo a vlastně samo poznávalo nějak ten svět a nacházelo ty svoje principy a radosti a to, co je nebaví a to, co je baví. Ale toto dítě prostě ve třech, ve čtyřech letech nechápe vůbec. Jako jo. Já jsem, už to tady možná někdy říkal, tak se omlouvám těm, co to uslyší znovu. Když se děti narodili, já jsem vůbec dětem nemusel říkat, aby nelhali nebo lhali. Oni to prostě dělali automaticky. Oni mlátili toho druhého sourozence. Já jsem jim to neříkal, aby mlátili. A oni to dělali prostě. Jo? Já jsem jim neříkal, aby jim kradli věci a nebo ho provokovali toho druhého. Jako jo? Oni to prostě uměli sami. Ale já jsem jim musel říct, co je dobré. Já jsem jim musel říct, to lež je něco špatného, pravda je něco dobrého. Jsou to boží principy, které my do té výchovy dáváme a Bůh chce, abychom je také dávali. Vlastně tato myšlenka vychází už od Jean-Jacques Rousseau z osvícenství. Už vlastně v osvícenství, to je před 200 lety, nastoupila společnost, která odmítá Boha a boží principy a vsunuje tam člověka na prvním místě a to i do té výchovy. A pak tam je ta myšlenka té nevýchovy, to je posledních nějakých 20-30 let, vlastně tyhle ty metody. Takže to je to, co ale podporuje i ta společnost a buďme připraveni na to, že pokud vezmeme hůl, třeba v Německu to tak je, vezmeme hůl, a třeba dáme tomu dítěti přes zadek v 5, 6 letech, tak je to něco, co ten stát nebere a může to vést k tomu, že třeba budeme mít problémy s policií, protože je to něco, co přestupujeme tenhle ten společenský řád. Ale boží řád je jiný. Boží řád je o to, že je tady, kdo šetří hůl, nenávidí svého syna v příslovích, kdežto kdo jej miluje, trestá ho včas. Takže vidím, že už jste se v tom našli, kdo šetří hůl. Prosím vás, otcové, tak proto jsem tam dal ten druhý verš, abyste se trošku zbrzdili. Jo. Kde je napsáno v Efeským, a budeme to brát v 6. kapitole, otcové, nedrážděte své děti ke vzdoru, ale vychovávejte je v kázni a napomenutích našeho pána. Bůh ví, že pokud vezmeme hůl a dostaneme záchvat, což se nám někdy stane, že jo, prostě už je to těžký s těmi dětmi, tak už to nevydržíme a prostě už to z nás všecko se sesype a začne to, že jo. A potom později, když jsou děti větší, a vidím tady samozřejmě větší děti, tak pak je to často verbální. Jo? A ten verbální projev. A ten taky není dobrý, protože i verbálním projevem můžeme dráždit děti ke vzdoru. Děje se to prostě. Znáte to ze svých rodin určitě. A je to něco, co se
musíme učit. Potom ten výsledek, který je, a mám to tady napsáno, že vlastně pokud neaplikujeme tu boží výchovu, tu boží otcovskou výchovu, tak máme velký problém s autoritama v té společnosti. A to je něco, co je dneska vidět, když se podíváte na tu společnost. Vlastně už nemáme žádnou autoritu. Rodiče nejsou autorita, Bůh není autorita, prezident není autorita, vedoucí lyžařského kurzu není autorita, vlastně na volejbale trenér není autorita. Vlastně pořád máme problémy s tím, že nebereme někoho jako autorita. A ta společnost vede a ji směřuje k tomu, že se začne rozkližovat. Zevnitř se začne rozpadat. A my jsme v nějaké fázi, kde k tomu bude docházet. Samozřejmě, že tam jsou další problémy, protože ta autorita vlastně zaměňuje lež za pravdu, hlavně politici, a pak vlastně už je to jedno, jestli někdo lže nebo mluví pravdu, vlastně lež je pravda a pravda je lež, je to prostě všechno promíchané. To je už taky důsledek v té dnešní společnosti. Takže dítě se nenaučí touhletou metodou nevýchovy podřizovat autoritě. Nebude užitečným dospělým, jak tady máme. Máme s tím problém? Ano, děkuju. Děkuji, já už jsem myslel, že jsem jediný. Samozřejmě, že v těch rodinách nese hlavní díl odpovědnosti otec. Jo? A teď si představte, že 50% těch rodin se rozpadá a z 95% děti připadnou matce a matka je vychovává. Jo? Takže už ani ten otec nemá potom přístup k tomu, aby ty děti mohl vychovávat. Takže to je zase další důsledek. Tam je to hlavně problém vztah otec-syn, že jo? U těch dcera, matka, to nemusí být tak, ale tohle to je, často ty synové s tím mají problém. Takže pojďme na tu boží otcovskou výchovu. Jak to tedy je? Velmi známý text z Židům, kde to je docela hezky popsáno. Já jsem ho rozdělil na dvě části. První část je vlastně 5. až 6. verš, když se podíváte Židům, 12. kapitola, 5 až 6. Což jste zapomněli na slova, jimiž vás Bůh povzbuzuje jako své syny? Synu můj, podrobuj se kázni Páně a neklesej na mysli, když tě kárá. Koho Pán miluje, toho přísně vychovává a trestá každého, koho přijímá za syna. Ale my příliš často zapomínáme. Jo? Tam je napsáno, že což jste zapomněli na slova. Pokud to tam ten pisatel píše, my nevíme, kdo napsal Židům přesně, tak někdo asi na to zapomněli. Jo? Ti posluchači prostě zapomněli na to, jak mají být. No a natož to bylo v prvním století, natož po dalších 19 stoletích nebo 20, kde jsme dneska. To už úplně na to zapomínáme, že jo? Často, protože mezi tím je to přehlušeno mnohem více dalšími společenskými jevy. Takže úloha těch pozemských otců je často propojená a měla by být napojena nás, křesťanů, na tu boží výchovu. Totiž ta pozemská výchova je jenom krátká, krátkodobá, že jo, to víme, že jo, tak Petra už to skoro vzdala, jsme slyšeli, že už to nejde, jo, ale Bůh to nevzdává. Ten nás vychovává až do nebe, jo, jak tady bylo. Tady je napsáno spíš, jakoby, že nás vychovává
A ta výchova vede až ke svatosti. Jo, to znamená, až jakoby jsme konečně svatí, ale svatí dokonalí budeme až v nebi, že jo, tady. Ale přesto je to proces a Bůh to nevzdál a pořád to dělá. Znovu a znovu. Od 7. verše. Podvolujte se jeho výchově. Bůh s námi jedná jako se svými syny. Byl by to vůbec syn, kdyby ho otec nevychovával? Jste-li bez takové výchovy, jaké se dostává všem synům, pak nejste synové, ale cizí děti. Naši tělesní otcové nás trestali a přece jsme je měli v úctě. Nemáme být mnohem více poddáni tomu otci, který dává ducha a život? A to nás naši tělesní otcové vychovávali podle svého uvážení a jen na krátký čas. Kdežto nebeský otec nás vychovává k vyššímu cíli, k podílu na své svatosti. Přísná výchova se ovšem v tu chvíli nikdy nezdá příjemná, nýbrž krušná. Později však přináší ovoce pokoje a spravedlnosti těm, kdo jí prošli. Já jsem rád, že tady jsou některé všichni moje děti a že budou mě dávat velmi pozitivní zpětnou vazbu. Ale samozřejmě, že děláme chyby. Děláme chyby při té výchově, a protože prostě nejsem já naplněn, to znamená popovrch, Kristem. Často do toho vstupuje to moje já, často do toho vstupuje někdy moje sobectví. Takže ještě, že já se mě vychovával jenom krátce a pak vás bude vychovávat už Pán Ježíš, Otec v nebesích. Ale musíte, teď mluvím spíše k mladým lidem, se mu podřídit. To znamená uvěřit v Pána a žít s ním. Pokud to neuděláme, bude vás vychovávat někdo jiný. Bude vás vychovávat vaši kamarádi, televize, sociální sítě, všechno možné, co se děje kolem vás v té společnosti, ta vás bude vychovávat. Pokud se ale budete naplňovat Božím slovem, pokud se budete naplňovat Duchem Božím, tak vás bude vychovávat Duch Boží. Musíte si to říct. Věřte Pána a budete mít život plný pokoje a radosti. I když bude někdy ta výchova krušná, jak je tady napsáno, nevzdávejte to. Bůh vychovává až ke svatosti. Ten cíl je poměrně těžký, protože když chce někoho vychovat ke svatosti, tak to je náročné. Proces výchovy. Není to prostě jednoduché. Akord s tím materiálem, který je tady, že jo. Já vás chci teďko i nakonec povzbudit i příklad pro ty pozemské otce, když se podíváme na to, na některé vlastnosti Boha, který je pro nás a i možná pro vás jako děti Boží a zároveň i děti pozemských otců důležitý. Bůh je totiž k nám pozorný. Buďme pozorní ke svým dětem, když něco potřebují. Já v tom velmi selhávám. A trochu mě to mrzí, ale už s Petrou můžeme si spolu říct, že už ty děti si musí jako vychovávat se sami, že jo? A je to na Bohu, aby je vychovával. Tak už si můžeme dělat svoje zájmy, že jo, to je jako a tak dále. Bůh je pozorný. On má spočítány všechny vlasy na naší hlavě. To znamená, že on přesně ví, co potřebujeme. On nás zná velmi dokonale.
Bůh Otec ví, co potřebujeme. Matouš 6, 32. Potom všem se schánějí pohané. Váš nebeský Otec přece ví, že to všechno potřebujete. Jo, tam je ten text vlastně o tom, mimochodem, kde je modlitba Páně Otče náš. A tam voláme Otče náš a my jsme spojeni, je nás víc. Otče náš znamená, že to není otec, otče můj, ale tam říkají Otče náš. Takže je to i otec, i syn jsou jedno a volají Otce našeho. Takže Otec ví, co potřebujeme. Bůh je milosrdný a laskavý. Tam jsem vybral text ze Starého zákona, ze 103. žalmu 8 až 13. Hospodin je slitovný a milostivý, schovývavý, nejvýš milosrdný. Nepovede pořád spory, nebude se hněvat věčně. Nenakládá s námi podle našich hříchů. Neodplácí nám dle našich nepravostí. Jak vysoko nad námi je nebe, tak mohutně se klene jeho milosrdenství nad těmi, kdo se ho bojí. Jak je vzdálen východ od západu, tak se od nás vzdaluje jeho nevěrnost, naše nevěrnosti. Jako se nad syny slitovává otec, slitovává se Hospodin nad těmi, kdo se ho bojí. To je krásný příklad Božího charakteru, který nám ukazuje, jak můžeme jako pozemští otcové fungovat, v lásce kárat syny, dcery a zároveň se modlit za ně, aby proměňoval Bůh naše děti, ale aby proměňoval i nás, protože my jsme také jeho dětmi. A docela dobrý základ je mít bázeň před Hospodinem. To je velmi důležitý základ, protože pak to vede i k tomu, že Bůh se nad námi slitovává. Je plný milosrdenství. Nepočítá nám naše hříchy. To je velké povzbuzení. Tak pojďme si to ještě říct nakonec. Ať se boží i pozemská výchova, to znamená ta pozemská se učí od té boží, děje v lásce. Pokud milujeme, tak umíme jak káznit, tak vlastně i ukázat milosrdenství. Bez toho to prostě nejde. Ale musíme vychovávat, nesmíme to vzdát. Když se podíváme na Ježíše, tak je to dobrý příklad, jakým způsobem fungoval tady na zemi, protože on zažil i to tělesné. On tady byl mezi námi, nebyl někde daleko v nebi, kdy my si ho nemůžeme chytnout. Bůh přichází k nám v Ježíši jako člověku a Bohu zároveň. Takže je to dobrý příklad pro nás, jak naložit s výchovou. Bůh Otec je totiž při výchově pozorný, milosrdný, laskavý. A pak si tam dodejte další pozitivní vlastnosti, třeba z toho žalmu. Cílem boží, ale i pozemské výchovy je totiž náš charakter. Někdy si myslíme, že chceme mít ty děti jakoby šťastné, aby byly, ale Bůh chce, abychom měli boží charakter těch dětí. A to je něco jiného. A ten charakter má vést právě k podílu na boží svatosti, že jsme svatí. Jedině tak skrze tu boží výchovu dokážeme naplnit i tu výchovu pozemskou. Amen.